endless forest heart. Yes, I will see you through the smoking flames on the front lines of war. Mr. Fanny Michali a Petr Klaus.
kluci, já se na to chci říct, že ten klub byl velmi neskutečný, že jsem se s váma snažil užit a že jsem ženy obrovský lidský, že jsem dosáhnu obrovský lidský kluci. Přátelé, krásný dobrý večer, zdravím vás, já z Moravy. Jak se bavíte? Přátelé, děkuji moc, děkuji kapele, že jsem si mohl zaspívat. Bylo to pro mě velkou ctí. Možná, že už třeba nikdy nebudu mít tolik lidí před podiem. Strašně si to užívám. Děkuji kapele Komunál, my teď budeme ctít. No, otevř to, klidně to otevř. Já bych chtěl říct, ještě než Petr něco vyvede, že se nám zpívalo strašně dobře, budeme mít na to krásné vzpomínky. A mám velkou radost, že hudba, nebo heavy metal, nebo rock and roll přežil rok 2000, protože říkali všichni, že to už je stará hudba, ale my jsme rádi, že jsme tady! Já jsem chtěl ušloukovat a začal jsem odstříkat tady jako první řady, ale... Tady malička říkala ne, že to je kravina. To je kravina, že už jsme dospělí a že nebudeme se pouštět do větších akcí. Ale já chci jenom popřát, ať máte ještě víc krásných věcí a ještě víc takovýhle úžasných fanoušků! Jedničku. Jako finále, musíme pozvat chlapa, který to tady dneska zvíjí. Všechny ty dvě tři chlapy, na ty desce s náma hostil. Je nám moc zdí, že Jedniček se zaspíval, Petr se zaspíval, Fanny, to jsou obrovský hlasy a pro mě, to byla obrovská čest a škola. Vážení přátelé, jestli můžu, ještě kluci, všem třem. Já totiž nejsem na žádný záujemný čáře, nejsem na žádný sportovní čáře. Já nejsem ten, kdo by nechtěl, aby zpíval na tyhle scéně, byl lepší než já. Pro mě to je čest, takže ještě jednou děkuji moc. Takže vážení přátelé, nám to nahrá, to je produkce naší desky. Martin Hanger! Takže ještě jednou, obrovský děkuju moc. Nechoď domů, já se od toho dostanu lidi. A ještě bych vás chtěl poprosit, kluky bych chtěl poprosit, ano, Jeníčku, Fane, teď když odejdete, tak my budeme hrát, můj šéf je vůle, já bych strašně chtěl, abyste na ten refrén přišli, protože to je vykradený ACDC a vy to tam dáte jako páni, ano, vy to tam dáte jako páni, prosím vás, přijďte, Jeníčku, přijďte. Všechno, moc vás prosím. A vám? Vám děkuju. Jde na to, můj šéf je vůl. Yes.
Díky tobě, díky tobě nás to zavolí, fanoušci.
Já řekl, že asi to nemá místo, že to je koncert, ale pro nás je to tak velký, že to je víc než ten koncert. Takže, bratře, my jsme ti koupili jízdu ve formu, on to totiž nevíte, jediný jeho koníček je hudba a formule. A tak jsme ti koupili jízdu ve formuli 4 na letišním okruhu K, tady 1,5 km od Prahy, bude to 15 minut, bratře, za 9,5 tisíce. Takže to nebyla prděl. Ale přišlo mi i z natočení, takže jo, takže ne, vevnitř máš prostě jako podmínky. Moc děkuju všem, protože přiznám se, já už jsem bulel u volného pádu, tak to bylo skvělý. Hoši si jenom uvědomují, jak ta formule je velká, takže se tam za A nevejdu. A za B pojištění asi 50 tisíc, a když mě narazíte do svodidla, tak platíte asi dalších 300, jo? Tak jestli si to na triko, tak já si teda pojedu, ale... A to bude osobně tak, ale nejvíc děkuju vám, protože v životě mě nenapadlo, že svoje 50 dní budu slavit týhle mužce. Děkuji za kuky, jaký to dneska je, prostě kuky. To je neskutečný, děkujeme moc. Že ty jde na půl tisíce jsem nemohl říct, protože kolováně to tady dneska nás odevno. Že těch 9 tisíc jsem mohl říct, Kukuku. Protože dneska hrál tady zadarmo. Vážení přátelé, ty vám zajímají písničku z nového CDčka, která se jmenuje Příběh šilenství o klukovi, který se zlíknul na konci, na začátku města a šel nahatej tím městem a říkal, že pokud ho nikdo neobejme, pokud se na něj nikdo neusměje, takže skočí. A chtěl jenom ukázat těm lidem, že se ženeme úplně blázně za něčím, co prostě je na to se zbytečný, že do nebe budeme všichni zohodnotěni. A že přátelé, příběh šelestí. Na něj má to dost, jen váš úsměv a větší.
Thank you.
Fandango. Všechny ruce, to je pravý.